Rádio Peloton, nová epizoda. Tentokrát jsem si pozval ke stolu Daniela Polmana, což je nejúspěšnější český ultramaratonec. Jako teprve třetí Čech dokončil závod Race Across America, což je 4900 km dlouhý závod. Dan to objel za necelých 11 dní. A poslední 3 roky se chystal na závod Red Bull Trans-Siberian Extreme, což je 9000 km dlouhý závod. Závod startuje v Moskvě a končí ve Vladivostoku. Mimo jiný Dan drží 24-hodinový rekord, český 24-hodinový rekord v jízdě na kole a za svoji cyklistickou kariéru absolvoval spousty ultramaratonů a úplně šílených akcí, takže jdeme rovnou na věc. Tak jo, tak Rádio Peloton. Dané, vítám tě tady, díky moc, že jsi dorazil a díky moc, že jsi mě odvezl pro mixák, který jsem si zapomněl doma. Díky. Zdar Teo, zdravím. Hele, díky za pozvání, no a problém vyřešený. No, tak, jako, tak jdeme na věc, problém. Jsme připravený. Odkud vlastně jdeš? Si říkáš, že jsi z Primy? Jo, tak byl jsem na nějakém natáčení jako v rámci takového ranního pořadu, který si pouštějí lidi asi předtím, některý, než jdou do práce. Jasně. A no, tak jsem tam chvíli jako kecal. Asi 7 minut. Na co se tě ptali? No, ptali se na takové základní věci, jako v podstatě, co mě čeká teďka ten dlouhý závod a jestli jezdím přes noc a tak, takové jako základní otázky, že jo, tak to jako nemůže to být nějaký odborný prostě, ale je to taková ta klasika. Trošku i na knížky se mě ptali, co mě udělali radost, co jsem napsal a tak, no, takže maličku tam proběhlo nějaký PR-ko. Takže z tvý strany, že jsi zapromoval knížky, nebo no, oni jako je zmínili, no, okay. Měl jsem tam i jako ukázku. Jsou ty rozhovory všude stejný, takhle když chodíš? Tady se ti lidi furt na ty samé věci dokola. Máš už naučený třeba odpovědi na některé otázky, že jakoby, nebo já to určitě mám na některé otázky, na které se mě lidi ptají, tak prostě už mám jakoby odpověď prostě. No, hele, jako jo, právě že mě je sympatický pak, když mě někdo klade otázky, které mě třeba ještě úplně nepoložil, nebo je položí trošičku jinak. Ale jo, samozřejmě, no, jako dost věcí se opakuje, no. To je hrozně těžký, ale pak pokládat otázky, které jako by nikdy nezazněly nějaký nový, to je hrozně těžký vymýšlet, to pak vždycky sedím doma no, v jednu ráno a vymýšlím, na co bych se mohl zeptat, co ještě nikdy nebylo. A no ale to tě šlechtí, že to děláš. Že dost lidí jako to namastí prostě a nejde moc jako do ty hloubky, no, ale co jsem slyšel, ty podcasty tvoje, jako při tréninkách, co poslouchám, tak tak díky. Tak, všechno čest. Od tebe si opravdu cením. Tvůj projekt Red Bull Trans-Siberian Extreme, což je ultramaratonský závod, v jaké je teďka fázi? No teďka je v takové fázi, že ten hajzl Putin, že jo, udělal to, co udělal. Na Ukrajině umírají lidi. No a samozřejmě závod, který jde z Moskvy do Vladivostoku po území tady ty země. Já jsem se na ten závod těšil, jo, protože ve finále kopíruje to Transsibirskou magistrálu, Sibiř je nádherná. Ale bohužel teďka no, to je zrovna jako politicky na špatný místě. Jo. A já jsem jako Rusáky nikdy nemusel, jako, jo, my jsme jako celá rodina takový antikomanči, že máme jako s komoušema historicky dost jako špatné zkušenosti v rodině. A já jsem ten závod bral právě jako takový ty krásu, teď máš důvod, proč teda jako tu zemi navštívit. Jak bych do Ruska dobrovolně nikdy sám nejel, jako prostě se podívat, jako nějak jako tam cestovat. No a říkal jsem si to super, tak přejdu celý Rusko v rámci tohohle závodu, poznám tu zemi, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. No, organizovali to teda jako Rakušáci, Red Bull a nominoval jsem se vlastně mezi 15 lidí, co jako pustili na start. Jo, kterých jako došli k názoru, museli jsme, že na základě výsledků jako z ultramaratonu, co máme za sebou, takže jsem musel prokázat jako nějakou výkonnost v těch ultramaratonech a asi prostě usoudějí u každého, že jsi dostatečně vyhrabaný na to, abys ten 9000 kiláků dlouhý závod mohl jet. No nechápu, no. Tam nechceš pustit úplně každýho, aby tě někdo jako neexnul někde prostě. Nahrál, no to je jasný. To jako není taky sranda úplně. No a, v podstatě v roce 2020 a 2021 se to dvakrát posunulo kvůli covidu.
No a teďka přišlo, že ta válka v únoru a je asi konec, jako rád bych se dožil jako toho třeba závodu ojet. Jo, ale takže teďka v tuhle chvíli to je jenom jako odložený o rok, nebo... No, hele, oni ty Rakušáci jsou... Nebo se nekomunikují prostě. Já mám Rakousko strašně rád, já to beru jako svůj druhý domov, ale v jedné věci mě teda Rakušáci jako extrémně teďka zklamali. No, srali, když to tak... A to je ten postoj jako k ty válce, jo, že jsou takový dost jako vyměklý a je vidět, že tam ty finanční zájmy jsou. A podobně to je s těma organizátorama, který jako ještě ty logo v dubnu, jako mě ten organizátor napsal, že ještě se uvidí, jak se situace vyvine. Tak jsem mu jako odpověděl, ty logo, ta situace se už dávno vyvinula, jako za dva měsíce jako si myslíš, jako, že tam jako pojedem závodit, tak to jsi blázen. Ty Vždyť jenom ve finále, a ještě jsem mu napsal, že jsem hrdý na to, že my jsme byli jako s Amerikou vyhlášený jako největší nepřítel nebo nepřátelská země, což bylo velký vyznamenání. Že jsme se k tomu postavili hodně rychle a radikálně, což si myslím, že je dobře. Konečně jako v tom mezinárodním měřítku jsme taky trošku jako na úrovni. A tak jsem mu jako napsal, hele, že i z tohle důvodu jako já do ty země jako se nemůžu ani dostat samozřejmě. Že mi nikdo nedá víza a podobně. Takže jo, takový zvláštní přístup, jako furt budem čekat. No, teď nám poslali zprávu, že našich 10 000 euro, což je polovina startovního, který já jsem horko těžko jako sehnal, dal jsem do toho samozřejmě svoje prachy, no, tak ty převedli do banky v Moskvě. Cože? A... Jo, a oni už je nedostanou zpátky při toho hádem, že zaplatili prostě nějaký v podstatě nám zálohu. Teďka jako naznačili, že ty prachy tam jsou a budou jako a doufejme, nebo doufají, že je neznárodní, nebo já nevím. No každopádně pro mě to je brutální zásek jako v mým rozpočtu a na druhou stranu to beru s nadhledem, když vidíš prostě, co řeší lidi, zrovna na ty Ukrajině třeba, kterou jsme jmenovali, no tak furt to jsou jenom prachy, no. Jasný. Ještě teďka bych se trošku vrátil a pro posluchače, jak ten závod vlastně měl probíhat teda? No, to byl takový zajímavý koncept právě, jo. Mě to lákalo docela, protože takový ty klasický ultramaratony, jako třeba Race Across America, to je časovka v podstatě, jo. Se startuje po dvouminutových intervalech třeba, nesmí se hákovat a jedeš prostě celý závod za svý. Když to tady ten závod byl rozdělený do, tuším, 15 etap, a každá ta etapa je v podstatě ultramaraton. Jo? Nejkratší etapa asi 300 kiláků, nejdelší 1400. No a vždycky měla pevně daný start. No úplně stejný systém jako na Tour de France třeba. Okay, jo? Okay. Startuje se prostě, některá etapa startovala v 10 večer, podle toho, jak je dlouhá, některá v 7 ráno. Měla svůj limit, to znamená, že když se nedojel etapu, tak se vypadl ze závodu v podstatě. Takže jo, ale startovali všichni najednou do ty etapy. To znamená, že tam, že v tom závodě, jako na to jsem se taky těšil docela, že přece jenom tam bude jako hrát roli určitá taktika, prostě a budeš spolupracovat s těma závodníkama ostatníma a tak. Jako. Takže ten pohyb pak vpřed je daleko jako rychlejší samozřejmě, než když to tlačíš jako sám. No. Nebylo tam nějaký riziko toho, že se domluví třeba 5 jezdců a prostě to odjedou a vyhrajou? Je to vůbec možný, nebo jsou tam vlastně možná ty ultramaratonci jsou tak různorodý, že každý vlastně se musí tak jako kvalifikovat sám, že tady to nehrozí. Protože mělo vás startovat 15, teda jsem říkal, že jo? No. To už vlastně není zase tolik. Není tolik, ale furt už když jedeš ve dvou, tak to je velká výhoda. A samozřejmě tam by se to nadělilo nějak prostě tak jako klasicky. A nehrozí to, že by sám domluvili prostě 5 lidí dohromady a nevím, třeba... No to jako určitě hrozí to? To určitě jako by se domluvili, ale teď jde o to, že prostě vždycky třeba, já nevím, na 700. kiláku z těch 5 můžeš vypadnout. Jo? Každý má svý krize, jindy a to. Takže ve finále, co jsem viděl, ty 3 ručníky, co se udělali, nebo 2, tuším, co jsem viděl, nějaký záběry, no tak většinou to pak dojíždělo jako po dvou. Okay, jeden, okay. Někdy přijeli 3 třeba. Rozkouskuje se to. Jo, rozkouskuje. No. A za těma 15 jezdcema zjedou jakoby doprovodný auta, nebo jak to no, funguje? V tom startovním vlastně měl i doprovodného multivana, vybaveného i na to, že v těch dalších etapách to můžeš spát. Zároveň řidiči, 2 jako rusky mluvící, tam byli v tom
Jo, já jsem si k sobě mohl vzít maximálně 2 lidi. Okay. Ze svého týmu doprovodného. Takže 15 Takže jako hodně zabezpečený a za nima 15 závod. Multivanů. Přesně, no. Jede takhle. A ty ti vezou prostě jídlo, jo. Vodu, náhradní díly? Smí se, nebo se nesmí? Jo, jo. Smí se Můžeš střídat ty kola podle profilu, takže já jsem byl připravený stejně jako do Ameriky. Na Race Across America vzít 3 kola. Takže můžeš prohodit si kolo, když jako máš, jdeš do kopců, tak jdeš... No, když máš defekt, prostě skočíš na jiný kolo a jdeš. A oni to opraví kluci mezi tím v autě. No, no. Jasný, jasný. A kolik to naspíš tak na takovémhle závodě? V průměru? Ale moc ne, no. Tak teďka třeba poslední jako další závod, co jsem měl, tak bylo závod okolo Česka a Slovenska. 3540 kiláků. Jel jsem to necelých 8 dní, no a v průměru jsme spočítali, že jsem spal hodinu 20 denně. Takže tady tu hodinu bys si taky případně odležel v tom multivanu, prostě bys otevřel spacák a na hodinku jako si zdřímneš a pak se vyskočíš a šlapeš dál. Ale ona ta ultra cyklistika, to je prostě úplně, to je o tom, že nespíš, úplně jednoduchý sport, jo. Šlapeš prostě a málo spíš. Jasný. A snažíš se co nejvíc věcí přesunout na to kolo, jo. Jasný. Včetně jasný. Jídla. Zuby si tam vyčistí za jízdy v pohodě, že jo, na kole a tak. No. Ty umíš na kole ještě úplně jiné věci taky, že jo, takže. Tam, ale ty bys si vyčistil zuby, to bys mohl zkusit, hele, udělat backflipa třeba a čistit si u toho zuby, ty, protože zrovna... To bylo hrozně nebezpečný, že si píchnu kartáči do krku, ty krásu, ale no to by člověk mohl umřít, to by bylo strašné. No to bys mohl, no. To by bylo strašné. No tak vy děláte takové věci, že si říkám, že musíte být mrtvý, ty jo, jako hned. Jo, včera jsem ti zrovna lajkoval večer toho frontflipa no handed, ty krásu, to jsem to fakt dobrý, nechápal. To bylo dobrý, vole. To bylo dobrý. To, ty vogo, to bylo, jak to držíš kolenama to kolo, no to si říkám, to je fakt, ty už jsi dobře vybraný. Dlouho tréninku taky to bylo, no. No to věřím. Každopádně, ty jsi říkal, že půlka startovního bylo 10 000 euro, dohromady teda startovní je 20 000 euro, jestli tomu správně rozumím. Obnáší to teda, že dostaneš multivana a k tomu dva ruský říče, ještě něco dostaneš? Na konci každé etapy se spalo v hotelu v Hiltonu, že to jeden ze sponzorů, kromě Volkswagenu byli jako řetězec Hilton, takže se spalo jako v Hiltonech. No. Jo, jo. Jak to takhle financujete, nebo jak scháníš peníze na takovýhle projekt? Horko těžko, hele, no. Jo. Tak to víš, nemám, že jo, jako já jsem amatérský jako sportovec, jo, to znamená, nemám žádný velký jméno, nemám za sebou sponzora, jako který by mě řekl, hele, tady máš 400 papírů a užij si sezónu, jo, tady nám dej nějaký loga a to, a přijď nám popovídat na konci sezóny pro naše ty. Takže takhle to nefunguje, takže já to musím víceméně obcházím nějaký menší firmy, hodně region jako funguje, Novopatsko a Podkrkonoší, tam mě lidi znají docela. Okay, takže tě jakoby zasponzoruje jakoby kraj takhle, nějakou část toho? Hele, dotaci město mě podporuje. Fakt jo. Jako dotačně a dokonce vypadá to, že se na letušek možná povede jako Královéhradecký kraj. Podal jsem si žádost, asi ty bogo, 3 dny jsem na tom dělal, ty bogo. Ty kráso. Hrozný, ještě jsem musel narychlo něco zařídit, nějaký datový schránky a tyhle věci. No, takže... Takže prostě to skládáš takovýhle jakoby menších partnerů, případně takhle skládám z nějakých to, dotací. Jako z větších partnerů jsou v podstatě dvě firmy, který dávají jako víc. Předna věc je to startovní, ale pak ještě asi hádám dostat se tam, pak ty máš nějaký sebou tým lidí, tak tě tak jakoby musí zaplatit, nebo... No vlastně, no. Jo, ok. Třeba v Americe, že jo, tak nás bylo vlastně 10. Tým byl 10 lidí, jo? No, okay. Protože jede obytný auto, jede, že jo, doprovodný. Jo, to všechno, že jo, musíš půjčit letenky, náklady na bydlení, to je prostě masakr, jo. A to samozřejmě já po klukách nechci, aby je to nestojí ani korunu. Takže oni to berou jako fajn dobrodružství, že jo. Jo, ve finále jsme si to užili v partě, jako to je prostě paráda, ale ty prachy na tom musím sehnat já. Jasný, rozumím. Jak probíhá kvalifikace na Red Bull Trans-Siberian Extreme? Jaký výsledky vlastně rozhodly, že můžeš na ten závod jet. Případně, kdybych ti řekl já, že třeba chci na to, toho chci zúčastnit, tak co bys mi poradil takhle, jakou cestou jít, abych se kvalifikoval na Trans-Siberian Extreme? No, aby jsi vymezil tak 4 roky dopředu. Jenom jo, tak to je nějak hrozný.
a zkusil jet nejdřív nějaký závody na 1000 kiláků, pak navíc. Mm-hmm. Zkusil si zajet třeba i ten Race Across America nebo něco takového jako fakt dlouhýho. A pak jim napsal, že chci startovat a vyplnil to tam. Já nevím, hele, na čem, jako co rozhodlo na těch závodů, co jsem měl, jak už je docela dost. A, třeba může rozhodovat i to, že jako ty závody zatím jsem... Je to dřevěný, jo. Je trochu, jo. No, takový dřevěnou umělý. Bůh lidi nás ale zaťukal jsem, jo. Zatím jsem je všechny dojel jako v relativně jako dobrým čase, no. Tak asi ta konzistence pošleš... může... Tam vyplňuješ prostě formulář jako na webu jako nějaký delší a dáváš tam odkazy na výsledky, aby okay, to bylo jako prokazatelný. Ale co jako je uchvátilo, to jako OK, fakt, takže jim prostě pošleš takhle jakoby ultramaratonský CVčko a oni pak rozhodnou, jestli tě berou nebo ne. A. Prostě pohovor do práce normálně. Přesně. Rozumím. Výběrko mezi totálnými magorama. Jasný, skvěle. No. Počkej, kolik lidí se takhle hlásí, tak kolik lidí oni vybírají? Tuž, hele, psali nám nějak kolem 50, takže... 50 jako... lidí. Zase není to. OK. No, ale pak bereš jenom 15, takže nějaký lidi musí vyhodit a no, jasný. Já bych si teďka rád trošku vrátil. Já jsem včera poslouchal podcast Ze života v sedle, kde si říkal, že si do prvního ultramaratonského závodu nastoupil a hnedka si uspěl, hnedka se ti celkem dařilo a tak kvůli tomu tě hádám to už tak nějak chytlo a věnuješ se tomu od té doby. A mě by zajímalo vlastně, v čem to spočívá, co to znamená, jakoby, že uspěješ, nebo pro mě se dá, že spousta lidí si ani jakoby nevyzkouší nikdy třeba 8-hodinovou výšku, tak o čem to jako potom je, třeba kdybych já jel prostě s tebou na 10-hodinovou výšku, tak kdy jakoby začnu odcházet, nebo kvůli čemu začnu odcházet, jakože kvůli celkovému vyčerpání, nebo jakoby předeš šlapit do kopce prostě intenzitu, tak v určitou chvíli se ti zakyselý stehná a nemůžeš už bolet tě nohy a nemůžeš jet. Co je to u toho, jako, u toho dlouhého výkonu tady, co tě jakoby začne fakt tak trápit, že už nemůžeš jet dál? Nebo když se začne rozhodovat prostě, kdo jede, pojede ještě další 2 hodiny, 3 hodiny a rychle relativně a kdo prostě odpadne? Já si myslím, že rozhoduje extrémně hlava tady v těch případech a mě ty ultramaratony naučili jednu věc a to poslouchat sám sebe, svůj vnitřní hlas prostě. A je potřeba, jako když víš, že jdeš přes nějakou hranu, tak je dobrý zvolnit. Trošku víc jako nad tím, spíš méně přemýšlet a spíš dávat víc na pocity, na city. Jo. A já nevím, hele, u každého to může být různý. Jo. Někoho začne bolet prdel, tak jako kvůli toho zastaví. Někoho to přestane bavit, prostě jakákoliv nějaká bolest prostě ho pošle jako z toho kola a řekne, to nemám zapotřebí prostě a jo. Někoho zase sejme prostě třeba jako hlad, že to nedokáže prostě už dál, protože se vyždíme jako kaloricky. Musí se samozřejmě naučit pracovat jako to tělo, zvyknout na dlouhý vytrvalostní zátěže, potřeba jezdit delší vytrvalostní tréninky. Jo, a třeba když jedu trénink do 120 kiláků, do 110, tak si vezmu jenom, já nevím, 3/4 litru vody a víc okay. Nic, jo. Takže to tělo je zvyklý si v pohodě jako šáhnout do svých zásob a nepřepadne ti žádný hlad, jako nic, jo. Ale chce to postupně se k tomu propracovat, no. Takže jako trénuješ teď jakoby low carb, jako výšky třeba, jako že prostě nejíš a zkoušíš jako... No, jako nejím tolik a ujedu to prostě na vodu, ale pak se vrátím domů a sežeru všechno. Hele, okay, já piju pivo a stravu vůbec neřeším, prostě sypu to do sebe jak do odpadkového koše a... Mám rád sladkosti, jako ve stravě jsem takový jako hodně amatérský asi sportovec, ale okay. Zase na druhou stranu nemám problém pak, což mě teďka čeká, taky při ultramaratonu bez podpory, zastavit se na benzínce a natlačit tam do sebe jídlo, který je dostupný na benzínce prostě. No. Já jsem poslouchal, že v těch jiných rozhovorech, že se zastavíš na hamburgera a tak dále. Ještě bych se vrátil k té hlavě. Nejdelší výšku na senčním kole, kterou jsem měl, bylo asi 300 kiláků Praha, ještě Praha. A vím, že po 180. kilometru, že do 180 mě to bavilo, super, to bylo skvělý. A po 180 jsem začal říkat, to je zbytečný, takhle jakoby celý den jakoby jenom takhle točit nohama. Je to jako, co musíš přeprat v té hlavě, aby si to teda jako objel těch...
ten ultramaraton. No musíš mít před sebou ten cíl, že jo? To je to samý jako, já kdybych si po třetí rozbil držku, když bych zkoušel 360 na kole, tak bych si řekl, ty vole, já se tady zabiju, kašlu na to prostě. Jo? Nemá tu cenu. Jenomže v okamžiku, kdy ty máš před sebou, že jo, nějaký závody, a máš tam ten cíl, tak nad tím nepřemýšlíš, jestli to baví nebo ne. Ok, takže nehmatatelný cíl musí být relativně blízko. Přesně, ta motivace, ten motiv, který ty máš prostě narvaný v tom mozku, tak ten ti pomáhá tyhle ty situace jako, ne překonat, ale spíš ti pomůže v tom, že ani nepřijdou. Okay. Na druhou stranu já jako samozřejmě bojuješ trošku s tou samotou při těch dlouhých výškách, co se vám povědat, jako já, jsem člověk jako takový společenský, že si rád pokecám takhle s někým. Takže když se poštěstí a jedu třeba s někým na kolo, což není tak často, tak to je super, tak to prožvaním, ale hodně mě pomáhají právě podcasty, nebo jedu muziku, nějaký metloš a tak. Jako. I při těch závodech jedeš normálně muziku? Hele, při závodech to mě kluci pouštějí s auta, máme repráky jako na střeše a valíme metloš, ty vogo, projíždíme vesnici, ty vole, 3 ráno a ty vole, tam hrajou obituary, ty vole. Takže jsi takovýhle pojízdný festival, jo? Aha, no tak to je krásné. Já vždycky říkám, kluci, radši to stlumte, ty vole, nemáme s fízlama nějaký problém tady. Jo, takže ty vogo, my jsme takový metalový cirkus pojízdnej. Skvělý. Když jedem. Ale tyjo, teďka, hele, co pojedu k tomu, si ještě asi dostanem, co pojedu sám, tak ani nebudu brát sluchátka, asi nic, no, tyjo. Okay. Potom si mi bude stýskat, to vím. Ok. Řešil jsi tu hlavu třeba, jako máš nějakého sportovního psychologa, nebo já jsem tady měl lidi, co chodí, závodníky, který používají sportovního psychologa a zřejmě to jako, jim to jako funguje. Řešil jsi někdy něco takového, nebo zkoušel jsi to? Ale vůbec. Já si na všechno jdu svojí vlastní cestou. Metal. No jasně, nejlepší metoda pokus omyl. Takže jako dost často dostaneš přes držku. Jasně. Ale na druhou stranu z toho vznikají jako zajímavý příběhy, které já pak zpracovám v knížkách, to mě baví. A hlavně dělám přednášky, takže o tom můžu i povídat. Jo. Nemám vůbec takový ten metodický přístup jako k tomu. Okay. Řeknu třeba ty profesionální ultramaratonci nebo takový ty lidi, kteří z toho jako už jako fakt žijou, z ty kariéry jako slušně, tak tam prostě mají živový poradce, že jo, v týmu a propočítávají kalorický výdej a to. Rozumím, jasně. Jo, a my jsme takový pankáči jako s klukama, že já tam nemám fyzioterapeuta v týmu, nemám tam živové poradce už vůbec ne, že jo. Jo, jsou to kámoši prostě, se kterýma jako jezdíme na snowbiči v zimě a různě. Jo, nebo jezdíme na metalové koncerty a takže naší největší devizou je prostě ta sranda, kterou jako přitom zažíváme a všechny ty problémy, co přicházejí, tak vždycky nějak jako vyřešíme, že jo. No, jako můj výživový poradce, když to tak řeknu, tak je každý z nich a někdy je jako sranda, že se třeba stane, říkám, hele kluci, ještě bych si dal tu tortilu jako do doprovodného auta, že jo. A prej, ty vole, my jsme taky měli hrát celý, my jsme ji sežrali. Tak říkám, tak mě dejte pivo. Tak takže okay, tam probíhá takovýhle komunikace. No, společně se tomu zasmějem a to je fajn, no. Ale přesto teda, že k tomu nepřistupuješ jakoby nějak přehnaně systematicky, tak se ti jako relativně daří, nebo tak ty držíš český rekord ve 24 hodinovce, jsi teprve třetí Čech, co byl Race Across America, což je 4000 kilometrů dlouhý závod přes Ameriku, který člověk musí být. No, 5 v podstatě, no. 5000 kilometrů, ty jsi to ujel za necelých 11 dní, takže jako ty výsledky tam docela jsou. Jak moc si myslíte daný geneticky? Jsi třeba jakoby, jsi opravdu jenom jako vytrvalostní typ, který prostě nezvedne činku ani náhodou, nehodí tenisákem, nebo... To zas úplně ne. Já jako se snažím i posilovat, jako v podstatě cvičím skoro každý den. Takže nejsem zas takovej, jako že bych jenom jezdil vytrvalostní nějaký výšky. Jezdím zrovna včera, třeba jsem měl i k C-čko, jako 3/4 hodiny v totální kaši s mladýma klukama. Po lese, na technický trati, mě baví prostě, takže jo, ono jedna věc je samozřejmě získat tu vytrvalost, to o čem jsem třeba mluvil, jako vytrénovat to tělo, trošku jako umět jako hospodařit se svýma zásobama a umět do nich šahat. Ale druhá věc je prostě to pohlídat, aby ti neodešla úplně síla a rychlost,
což řeším právě těmahle závodama třeba. A další věc je třeba na tom kole, to musíš usedět taky, že jo? Těch x dní. Takže nemůžeš být jako nějaký, jako, nemůžeš mít oslabený stabilizační systém a podobně, musíš na, jako na tom trošku makat, abys na tom kole vydržel vůbec si sedět, no, takže, ale vrozený, no, já si myslím, že to nejdůležitější vrozený asi pro ultramaratonce je ta výbava, kterou má v hlavě. No. Já si myslím, že to řekneš, no. No, jinak, hele, podle mě ultramaratonec může být úplně každý. Musíš být prostě v hlavě takový... Fakt jo, ale jaká mám kamarády, co prostě jsou takový výbušný typy a vím, že když s nima jedu na silničku, tak prostě po těch 2,5 hodinách jsou takový, začne být takový... takový jsou vláčný. Výbušný typy, jsou sporteři, ale jak se říká, vrchaře ze sportera uděláš, ale z vrchaře sprintera ne. Jo. Říká si, že sprinterem se musíš narodit. Rozumím, jo. Takže já si myslím, že to platí pro ultracyklistu. No. A na základce byl jsi schopný hodit krkeťákem někam a rozumě daleko, nebo jsi byl... Já třeba nehodím někam. Já třeba vždycky v tom sportu takhle ve škole jsem byl relativně dobrý, jo, běhání, tohle co všechno. A tak přišlo přesně takhle, hot koulí. A najednou prostě jsem dostal třeba 4 nebo 5. Jako, tak to jsme na tom jako... Jakože úplně zoufalý najednou. Asi jako podobně, no já jsem byl takový průměr v těch hodech. Jo, protože obecně mám jako šikovnější nohy, spíš než ruce. A jo, proto jsem jako začal jezdit na skateu, na snowbiči, jo, že pořád to jsou věci, které děláš hnátama. Jo, a jak mě táta vždycky říkal, tak ruce mám levý obě dvě, což si dokazuju třeba i při hokeji. Jo, a hrozně rád hraju hokej a taky na bruslích super, tyjo, ale ty ruce prostě... Ruce jako blbý docela. No. Jak probíhala příprava teda tuhle zimu? Ty jsi říkal, že hraješ hokej, takže jakoby, jak vypadá tvoje zimní příprava? Moje zimní příprava vypadá tak, že snažím se jezdit na kole, nesnáším jako šlapání do něčeho, co nejede, ať už to je chytrý trenažer nebo hloupej, nebo válce. To jsou věci, jako, které mě fakt nebaví a neprovozuju to, takže já jezdím venku. Což jako v Podkrkonoší není úplně sranda, že jo? Jako chápu. Občas si u stolu jako hodně solidně. Jako no, sice dáváš pozor, já to teda jezdím na normálním klasickým kole, já třeba nemám gravela nebo krosku, což by asi bylo rozumný tady na to, ale jezdím prostě na světých silničních pláštích. A na druhou stranu jako asi umím jezdit docela i dobře na vodě díky tomu, ale je to mazec. No a jinak s kámošema na snowbiče vyrazíme, nebo na splitboarda jsem pořídil, to je super věc. No, hokej, ten mě baví, to je super hra. Ten dělám jako hlavně i z toho důvodu, že třeba když jedeš na to kolo, tak se neodprostíš od nějakých takových těch pracovních věcí a furt co řešíš, že jo. A většinou prostě na kole, já už to pak i nahrávám jako na mobil, že co musím všechno zařídit, komu mám poslat ještě mail, tak třeba za jízdy vytáhnu mobil a prostě si to namluvím, abych až přijedu, abych to udělal, protože na tom kole tě napadne strašně moc věcí. Tím, jak máš prokrvenou tu hlavu a máš klid. Takže já na kole často i pracuju a neodpočneš se ale psychicky tím pádem. Jo. Takže třeba hokej je super hra, že prostě tam se soustředíš jenom na tu hru a nespomeneš si na nic jiného, to je super, to mě baví. Pořiď si dirtový kolo, když děláš backflipy, tak taky nemůžeš myslet na nic jiného. No tak to mě jasný, jo. To mě jasný. Takže to. Jakou máš momentálně formu? Jsi v dobrý formě? Tak jako asi jo, no, docela si myslím, že... Jsi tak jako před vrcholem sezóny, nebo jaký jsi fázi, jo? Teďka teda v těch kratších závodech mě forma teďka šla trošku dolů, ale to z toho důvodu, že jsem přitlačil na těch delších tréninkách. No. Okay. No, to je zná, tak ti to jako zpomaluje, bere ti to sílu. Ale musím je odjet, jo, abych právě zvykal to tělo sedět na tom kole trošku díl, že jo, než jenom 2 hodiny. Okay. Kolik měříš a kolik vážíš? Měřím 179 nebo 180, nevím teď. A vážím 70 kilo. No. Ok. Tak to málo. Někdy se dostanu na 69,5, 69. A chceš, jako snaží se třeba jako trošku ještě dosrazit, nebo ne, ty to nepotřebuješ vlastně, ty máš radši zásoby. No, to, jako takhle,
kdybych byl profesionální jako silničář, tak bych ještě musel jako 5 kg. Jasný, no to je ono. No. Přijám 178 a vážím 75, 6, 7, tak něco. No, tak to tak odpovídá. Ale takhle od pohledu vypadá, že jako vysekaný ruce, hubený. No, tak dobrý, tak jestli jsme probrali, ale teď bych přišel k materiálu. Jaký stroje volíš takhle na, na takovýhle ultramaratonský závody, na závod Race Across America, nebo jaký stroje jsi měl připravený na Red Bull Trans-Siberian Extreme? No, to jsou závody s podporou, s týmem, to znamená, že si můžeš vzít kolikoliv chceš, v podstatě kolik uvezeš, kolik se ti vejde. Takže já jsem vždycky volil tři, a to lehkou silničku do kopců, klasickou, pak takový aerokolo do zvolněného terénu, řekněme, nebo takového klasikářského, že jo, a pak triatlonový kolo jako časovkářský v podstatě, na roviny. Máš všechno takhle od Isaaca, karbonový rám. Od Isaaca mám podporu vlastně, taková holandská, že jo, značka. A stejně tak holandská značka mi podporuje, co se týče jako výpletů. To jsou co? Zaplatených kol, to jsou FFED. Ok. No. Řešíš, ladíš kolo, jako řešíš hodně třeba, zkoušíš si před sezónou jako různý rávky, nevím, různý řídítka, různý sedla, nebo já jsem v jiných rozhovorech slyšel, že máš tři sedla, který jako na každém tom kole máš v podstatě jiný sedlo a právě je střídáš, aby si jako zadek odpočinul. Ladíš třeba jiný věci nějak, jako že bys si udělal testování před sezóní a vyzkoušel si co jo, co ne? Hele, spíš to kolo jako poladím a tak, jak je, tak je, jako... Ok. Taky k tomu mám takový přístup jako spíš volnější a nějak se tím úplně jako netrápím, nezaobírám a tohle dneska ty věci fungujou. Oni jsou dobrý, no, to je pravda, oni dobrý, jsou dobrý. Prostě a nemá cenu jako si tím nějak lámat hlavu a nemá cenu jako řešit nebo utrácet čas a peníze za pár gramů jako někde ušetřených. Takže jsem s kolama jsem jako fakt spokojený. Chodíš si měřit poset jako nějaký takový ty... No, to je další věc. Hele, byl jsem jednou a borec mě řekl, že to mám jako super, že to je jako... Že nemá co by k tomu. Hele, mě pod zadkem prošlo spousta kol. Všechny jsem si naladil jako by sám přirozeně. Okay. Hodně rychle. A ve finále si myslím, že jako... Ten poset je dobrý. Máš nějaký... Nevidím teďka důvod, proč bych měl... Teď mám třeba úplně jako za tu dobu, co jsem u něj byl na tom bike fittingu, tak to kolo už vlastně jsem prodal. To už ani nemám. S tím posedem, který byl měřený. A teďka ty nový kola třeba už jsem si vůbec jako pořešil sám. Jasný. Ale ono ve finále, když někdy uděláš nějakou chybu, jak se to tělo taky vždycky zvykne. Jako... Ono to je taky jako přeceňovaný někdy. Člověk si zvykne i na hřeby v nohách. To je strašně moc, jako... Mně připadá, že je taková doba, kdy lidi v relativně jednoduchých věcech hledají složitosti, ale úplně zbytečně. Jo. Ať už to je strava, ať už to je prostě výbava. Chápu, že když prostě pojedu nebo budu závodit v časovce, a chci být v ní nejlepší, tak dobrý, tak budu řešit prostě každý šeft na rameni u drezů a podobně. Jako. Ale někdy to je takový, jako mně připadá, že se lidi zbytečně plácají úplně ve zbytečných věcech. Jo. Takže já od přírody asi ten přístup mám spíš tak jako ty věci zjednodušovat a zatím ta cesta asi... No, hele, profesionální trenér by ti řekl, že to je špatná cesta, ale na druhou stranu, já po ní jdu a baví mě to. Tohle je tak specifická disciplína, já nevím, jakoby, kolik vůbec trenérů tady v té disciplíně jako je, nebo mně se dá, že vlastně proto, abys to mohl dělat, tak musíš mít možná takovýhle přístup trošku, jak jsi říkal, že prostě čím méně přemýšlíš, jo, tím méně tě jakoby, ta hlava začíná brzdit a tak dále. No, trenérů ultracyklistiky asi nejsou žádný. Jo, ještě jsme vlastně nedopověděli to s tím sportovním psychologem, myslím, že říkal, no. Tak to jsem nečerpal nikdy, jako to. Ne. Já si myslím, že to ani nepotřebuji úplně, jako no. Teda. Jsem, že to... Já jsem zrovna si pouštěl i pár podcastů, kde mluvili jako sportovní psychologové. No. Asi 4 podcasty jsem si pustil teďka během tréninku. A já jsem zjistil, že jsem se nedozvěděl vůbec nic novýho. Jo. Takže
Takže nevím. No, asi... Takže jsi na to přišel za ty hodiny sezení na kole, víceméně. Vystudoval jsi to. Jo. Tak... No. Máš třeba aspoň nějaký jako na míru vložky do bot upečený nebo něco takového, nebo taky jako by... To mám, to máš. Jsem si nechal. Chvíli se mi fyziky vozím. Okay. Yeah. No, Progress Cycle vlastně mě jako občas takhle na sezónu mě trošku podpoří. Hmm. Nějaká helma, tetry, rukavice třeba. Jasný. Máš česovskářskou helmu, jakože kapku? Mám takovou polo aerodynamickou. No. Okay. Já jezdím právě i třeba časovky, jako normálně na časovkářském kole. Jasný, jako, jasný. Tam u nás je taková časovkářská liga, tak to mě taky baví prostě. Já jezdím skoro všechno, jako no. Hmm. To, akorát cyklokros jsem nikdy nejel. Ne? O tom smluvil, to nevím, no. Že si jel. To je rozumí. Já tak to taky někdy zkusím, ale to z toho důvodu, že nemám právě jako žádného gravela nebo tu krosku, no. Ok. Tak materiál bychom měli probraný, co teďka strava. Přibliž mi, kolik toho člověk musí sníst takhle za den na třeba Race Across America. Je to takový, je to jako množství, to člověk musí žrát hrozný množství jídla, ne? Je to takový to třeba já, když trénuju hodně, když prostě jdu ráno, na kolo, večer, jako prostě hodně, tak toho s ním až jakoby, tak, že si říkám, že to není možný prostě, fakt hrozně moc, no. Že mi to jako překvapí, si říkám, nic mě není schopný zasytit, prostě furt jím a prostě jsou to fakt kvanta. Kolik to musíš sníst ty, tak když jdeš jakoby celý den a musíš ještě za den ujet prostě 15 dní v kuse 450 kiláků. Ale já nemám ani představu, abych pravdu řekl. Jo. Kluci to nikdy nezapisovali. Byla by sranda to... Půlka toho multivanu aspoň, nebo 3/4 toho multivanu. Prostě jsou plný jídla pro tebe. No, hele, těžko říct. Jako to plyne tyjo, během toho závodu tak automaticky, že prostě najednou máš chuť tady na to, oni to podají. A je to každých 10 minut, každých 15 minut prostě? To ne, co? Asi, to ne. Jako ona je dobrá třeba zrovna mana tady na to, že si to prdneš do flašky a de facto s každým napitím jako trošičku jíš. Takže to je cajk a jinak většinou tak dvakrát za den si dávám nějaký větší jídlo, že to kuchtěj, okay. Normálně jako v tom doprovodním karavanu. Jo, a to nechávám i na nich, ať uvařej, co chtějí. Uh-huh. Občas taky došlo k nějakým takovým jako maličko úletům, jakože jsem si objednal nějaký lehčí jídlo asi ve 3 ráno. A Borec mi uvařil hovězí kostky, tyjo. Okay. No, takže jsem mi do sebe nasypal, tyjo, ráno. Po 2 hodinách asi, že jo, spánku jsem se probudil, ty vogo akorát najíždili teprve, že jo, úplně, ty vogo, a říkám, a teď co si dáš snídaní, a říkám, ty vogo, snídaní, teď teprve začínám, ty otrávit ty kostky, ty okay, jo. Okay. Takže první hodina byla taková, jakože jsem byl hodně unavený. No ale pak, jak kluci říkají, se zadrápli ty hovězí kostky, a pak to jelo, a pak to jelo, pak to jelo dobře, jo, a právě se mi dlouho neotravoval, jo, takže... Jsem říkal, tyjo, že vy jste to vymysleli takhle na mě, abych vás dlouho neotravoval s jídlem, tak abyste mohli maso, mít prostě. Ráno a dopoledne klid. No. Jo, takže hele, sežereš toho jako strašně moc asi, no. Jako ujíst to ani nejde, když si spočítáš ty kalorické výdaje asi, jo. Takže stejně jakoby zhubneš za ten závod. No, asi. Ale přitom ne, zase štolik, jako. Okay. Tak třeba do 2 kil. Překvapilo mě to pivo, že u toho piješ. Kolik piva už je moc při závodě vypít? No to jsem nikdy neotestoval. tak těch 5 za den, ale to se bavíme jako o 24 hodinách. Mm-hmm. 5 piva za den? Se asi dá, jako no, nebo 4. Ok. 4, no. A kdyby zkusil 6? 7? Tak to svoukne. Co by bylo pak za problém? Co to svoukneš asi taky, no. A co by pak nastalo za problém? Nebo já nevím, jako mě to překvapilo, protože jsem říkal, když potřebuješ regenerovat prostě a ten alkohol ti nepomáhá s regenerací. Jenomže ty to piješ tak, že kluci mě nalijou do flašky třeba 2. Mm-hmm. Jo. Hele, ono ti to srovná z žaludek, je to dobrý, jako to není tak, že do sebe natlačíš prostě lahváče za půl hodiny. Ok. Jo. Ty toho lahváče prostě lemtáš 2 hoďky třeba. A jako na kalíně, a tam ten na vůbec, to vůbec, necítíš absolutně. Okay. To vůbec, jako to bych ani nechtěl. Já jediný, co teda je nevýhoda toho piva, že tě uspává občas, jo. Takže třeba na večer a přes noc jako si ho nedám, jako no, tak nějak. Jako, protože se cítíš po něm trošičku právě naopak unavený, no. Tak to je lepší si nějaký kavču do sebe bouchnout třeba. Ok, rozumím. Na tady těch dlouhých závodech člověk naspí v pohodě.
člověk naspí v průměru hodinu až dvě. Do jakých stavů se člověk dostává po tady té spánkové deprivaci? Co ti stalo jako takového nejhoršího, prostě že si fakt nespal, máš jako halucinace, nebo co jsou nejhorší stavy spánkové deprivace? No, hele, spousta ultramaratonců jako vypráví brutální příběhy jako halucinací, jo. To musím říct, že mě nějak jako nikdy nepotkalo. A teď nevím, jestli bohužel nebo bohudík. Ale některé ty příběhy jsou jako ostrý. Jo, a co to znamená, že prostě vidějí třeba věci, jo, nebo vidějí svý třeba mrtvý příbuzný vedle silnice, jo, okay. Jo, nebo začnou si povídat s někým, jo, nebo vedle nich najednou běží bílej kůň, takže jo. No, takže jako velký masakry, jako ty si říkáš, ty jo, že to jsou příběhy, jak kdyby si šlehli jako heroin, jako žíli, jo. No, nebo třeba, že jejich tým se proti němu spiknul a oni začnou před ním utíkat. Jako. Že si myslí, že ten jejich tým je jako podpůrný, že jsou jeho jako otroci prostě nějaký. No ne, jeho nepřátelé. Okay. Který ho chtějí zlikvidovat třeba. To typu go. No hele, já na tohle to nějak netrpím vůbec a jediný, co se mi stalo teďka okolo to Česká a Slovenska, kde jsem šel trošku asi přezávit a tak jsem se zbudil v nějakou blbou fázi spánku. Ale to bylo takový rychlý spaní, asi, já nevím, hoďka necelá, nebo hoďka. Vstal jsem a teďka Jarda, kamarád vlastně a brácha mý manželky, takže příbuznej, okay, který dal do placu i svýho mulťáka jako doprovodný auto, tak na mě kouká a říkám, tak dobrý, jsem tady s Jardou. Teď vedle jsem viděl, že u spolujezdce spí táda, což je kamarád a fotí hodně a tak, jako dělá tyhle věci. A já říkám, ty vogo, co tady děláme? Tak říkám, úplně vygumovaný. Ale vůbec jsem nevěděl prostě, proč tady jsme a co děláme. A říkám, ty vogo, to je trapas. Ty jsem říkal, co tomu Jardovi mám říct. A jsem říkal, jsme tady večer někde a je tady nějaký les. Tak jsem usoudil, jestli nejsme na nějaký jako dovolený, prostě na nějakým tripu. A říkám, hele, tak půjdem pak na nějakou tu túru, nebo jako. A Jardo na mě, že ho koukal úplně. Ale zaslech to táda, který se mezi tím zbudil. Ten vystřel, stal a říkal, no nic, panáčku, tak si zase půjdem lehnout. Normálně mě skopnul, narval mě zpátky do toho kufru, já vždycky spím v kufru toho doprovodního auta, nikdy nespím v karavanu, že tam většinou se to houpe, že jo, občas takhle v týmu nepiju pivo, jenom já, naopak jako větší spotřeba je samozřejmě mimo kolo, takže kluci chodí dost často čůrat, jo. No, takže spím vždycky v kufru auta doprovodního a Ten mě řekl prostě, ať jdu ještě spát, no tak dobrý, jak jsem. A teď ještě s Jardou řešili, kdy mě zbudit. A táda jako přísnej, okay, řekl, hele, chtěl spát hodinu, dáme mu 10 minut. Po 10 minutách mě zbudil, já jsem všechno věděl prostě. Změnilo se to. Zbudil jsem se, věděl jsem, co jedu za závod, jak se jmenuje, kde jsme, kolik to je do cíle. Jo, ale zároveň jsem si uvědomoval to, že ještě před chvíli jsem byl úplně vygumovaný. Okay. Jo. Úplně, a pamatoval jsem si, celý ten stav jsem si pamatoval, ale prostě zajímavý, jo, takže, takže to jsem chytnul takovýhle příběh, to je v podstatě jediný, kdy jako fakt jsem byl takovej chvíli, jakože pak je člověk rád za ten doprovodný tým, který jako v podstatě tě pošle ještě spát a nenechá tě někde jako bloudit, jako. Jasný. Vyděsilo tě to jako takovýhle, jak se tě pak jede na kole? Spíš vyděsilo, no, tak jako. Hele, první dojmy byly takový, že jsem si říkal, ty vogo, to je takový divný, vlastně připadal jsem si jako furt jako trošku trapně, jenomže ve finále prostě i trapným věcem jako je dobrý si zasmát, takže pak jsme si s to udělali prdel jako jasný, vždycky, jasný. No. Je vůbec tady ta hodinka spánku k něčemu dobrá, nebo jakoby je to fakt potřeba takhle, nebo zkoušel si se jí třeba zbavit úplně? Je to potřeba, tři dny prostě bez spánku úplně? Jednou jsem skoro 3 dny bez spánku jako jel, na začátku závodu většinou se spí málo, no, ale a pak ke konci už se blíží cíl.
No, ale nejde to jako úplně, že jo, eliminovat ten spánek, se pak okay. No tak já jsem s tím, já hádám, že spousta lidí, nebo já jsem si s tím nikdy nehrál, já jsem žádnou spánkovou deprivaci nikdy jako neskoušel, prostě já nevím, jak jsem vydržel nejdíl, moc ne, já nevím, já prostě spím pravidelně. Tak mě to zajímalo právě, jak jako, do jakých stavů se člověk dostává, tak já vůbec jako nevím, co, jako, jak se člověk cítí. A co vlastně tě pak jako nutí třeba jako jít fakt lehnout, nebo on to je hádám asi jak... Pak tam je ta jako bezpečnostní stránka, že jako i na tom kole můžeš dostat mikrospánek, který si teda dostal někde v Americe, ne? No, na dálnici, no. Teda... Což člověk nechce, že jo, no. Nabořit prostě to. Jenomže to bylo objektivníma příčinama taky způsobený, protože já jsem potřeboval spát, říkal jsem to klukům, jenomže tam byly svodidla a na dálnici nemůžeš zastavit nic, tak jsme čekali, až bude odpočívadlo, než odpočívadlo bylo asi za 30 kilometrů. Takže prostě mě to tam trošku jako klimblo a skončil jsem ve svodidlech. No, člověk, aby šetřil čas při těch závodech, tak se snaží asi všechny činnosti přesunout na to kolo. Jaký nejextrémnější činnosti si na kole dělal? Hádám, že prostě čištění zubů, tady je standardní, prostě močení za jízdy asi hádám taky. To se mi jaký párkrát povedlo. No. Jdeš na velkou za jízdy? To ne. To ne zase? To ne. To já jsem snad slyšel nějaký, teď si možná vymýšlím, poslouchám podcasty, Geraint Thomas z Cycling Show, myslím, a měl tam hosta, který snad drží světový rekord na týden. Týden v kuse jel. No. Nějaký taky drobný spánky tam byly. A ten snad ten tvrdil, že teď nevím, možná jsem blbě rozuměl, že normálně kadil prostě do kalhot. Tak to je úplně je to magor. Je to magor? No, já si myslím, že fakt jo, že prostě říkal, ne, poslední tři dny už prostě, jedeš hrot, chceš udělat si to rekord, fakt, tak prostě jo. Musíš. Já jsem slyšel o pár jako případech, kdy jako pustili do plíny jako to čurání, ale ani to bych neudělal teda, ty jogo. Fakt ne, tyjo. Zase jako na druhou stranu furt, tyjo, jsem homo sapiens, jo, tyjo, takže... Sorry, ale jestli jsi sral do, jestli jsi sral do trenek, tak to je úplně magor, ty vole, který patří někam do ústavu, ne? Ty no ne, tak jako zase jsou ty drobnosti, které prostě pak musíš asi udělat, aby si... Já to chápu, ale ty vole, to je jako zase... Tak to co, ne, to už to, ne, to prostě to, no to už, to už je nějaký rekord za každou cenu, jo. To... Je, no. Tak to ne, ty vole, to určitě ne. Takže prostě na tohle se normálně člověk zastavuje. No jasně. Ještě něco zajímavého. Jo. Normálně jídlo asi člověk prostě... Ale já si myslím, jak jíš, takhle se ho rozložíš prostě nějak na to, na řídítka? No ne, většinou jako to dají do nějakého kelímku a labeš tu lžícej třeba. A hele, ve finále takový ty nejnebezpečnější věci jsou jako práce s telefonem za jízdy, no, si myslím. Když umíš ještě do toho do displeje a tak. Občas to je takový... Okay, to je... A to většinou jsou teda závody, kdy jedu sám. A to dělají ve finále lidi normální, co jezdí na kole, takže to... No. No, takže koukání do telefonu ve finále. No, ale teď jsem si třeba rozšvihal jako v prosinci brutálně, vyjel jsem 40 a koukal jsem na Garmin, pospíchal jsem, abych stihnul oběd, protože manželka zrovna vařila a říkám, ty Hugo, koukám, tak jsem si to chtěl propočítat, kudy to vezmu, abych byl doma včas. Ale ne zas moc brzo, zbytečně, když už jsem vyjel. Okej, trénink musí být, jasný. No a čumím do Garmina, že jo, a díra, rána vystřelili mě řídka z toho a už jsem šel jako po držce do toho, do škarpy, no. Takže močení za jízdy je nic oproti koukání na Garmina, takže to vlastně můžu zažít normální hobík, extrémní situace. No, jasně, no. Jako jakýkoliv displej, když ho čumíš, tak je to nebezpečný prostě. Jaký jsou takový největší zranění, kterých se bojí ultramaratonci mimo pády? Jakoby, co je přetěžovaný při takhle dlouhý jízdě na kole? Krční páteř hodně, záda. Takže se bojíš nějakých jako zánětů, prostě krční páteř, nebo já třeba trpím hodně na předloktí a na zápěstí. Jako okay. kdy ty vibrace, že ti jdou do těch ruk a to jako je docela masakr. No, někdy se jim stane, že si jim asi rozedře zadek, nebo jako třísla, tak. To já jako nějak s tím problémy úplně nemám. Myslím si, že jsem vychytal teďka Otatexu, mám jako dobrý hadry, který fungujou a jo, nějaký mazivo prostě, že ho použiješ na podouzek a je to dobrý. Já třeba vůbec nepoužijem, já jsem nikdy nepoužil, ale vím, že právě se tě ptali tam kluci v tom podcastu ze života sedla, jestli mažeš, nebo tak, že, a že teda, jo. Že mažete. Kdo maže, ten jede, kdo maže, ten sedí. rozumím. Jo, Takže podívej, třeba vibrace do rukou jsou problémy, jo? Pro mě docela jako jo. Jako to a co ti pak stane? Ti prostě zatuhnou ruce, nebo co se ti pak děje? Trošku se mi natekly třeba i předloktí.
Okay. Dokonce jsem měl i zánět šlachy jako trošku pak. A, okay. Dost ultramaratonců právě končí třeba v těch závodech, že nevydrží mi zdvihlou hlavu už. Okay. Jo. Jo, že furt máš zaťatý prostě svaly takhle vzadu. Máš hlavu vlastně, jo, a že ti padá hlava. Ty krásu. Takže si to různě kurtama právě jako jo, přichycávají a to, no, ty vole, i nějaký konstrukce a ten mazec. Neskoušel jsi to ještě? Ne, jako, no proto musíš i cvičit, no, a trošku jako, a musíš mít nějaký rozumný poset na tom kole, že jo, nemůžeš si dát prostě ty nástavce časovkářský prostě proklatě nízko, jako kdyby si tadyhle hodinovou časovku. Musíš prostě to pořešit, že na tom budeš sedět víc dní na tom kolenu, tak to pošleš nahoru, že jo? Jo, víc příjmený, jasný, no. Rozumím. Jaká je atmosféra na závodech takhle, jakoby fandí vám lidi, třeba na Race Across America fandí vám lidi, jo. Na podél trati, tady ty si říkal, že vezete ještě ke všemu reprobedny a pouštíte metal na vesnice, na města. No jasně, no. Takže to, ale jakoby, vědí o tom lidi takhle podél cesty, když jedete, jako fandí vám, jo. A pak zároveň třeba v cíli, potkáte se tam všichni závodníci prostě, že to nějak proberete, jak to probíhalo, jako zasmějte se tomu, nebo jaká je atmosféra na závodech? Atmosféra na závodech je skvělá. Ty ultramaratonci, to je taková sortička taky podobných jako cápků, jako jste vy ve finále, že to jsou lidi, jako který ten sport mají trošku jako životní styl a víš co, není to zatížený nějakýma brutálníma prize money a je to trošku taková komunitní záležitost. Jo. Okay. Takže atmoška je super a podél trati to je fantastický, protože my vezeme při každém závodě spot tracker, takže na stránkách toho závodu spot tracker, to znamená, GPS-ku že... GPS-ku prostě. Přesně, takový zařízeníčko, který vysílá, že jo, přes signál vlastně GSM-ácký, jako posílá, že jo, tvojí aktuální polohu třeba jednou za 5 minut nebo jednou za 3 minuty. Okay. Takže je vidět, kam pojedeš, kde zrovna seš a lidi prostě na základě toho můžou přijít na trasu a podpořit tě, což je skvělý. Já mám teda za sebou hrozně moc fajn fanoušků, kteří si to právě užívají, to, že mě můžou pozorovat a můžou mě třeba i natrapírovat někde na trati. Okay. Takže se mi jako stalo, že jsem potkal típky z Nový Paky na Race Across America v prostředku arizonské pouště. Krása. Ty krása, top. To byl masakr. Típek, se kterým jsem lil prostě pivko od jak živá v hospodách, tak vedle mě najednou se stáhlo okýnko a ona mě, čus, půl miňáku, šlapej ty hovaďáku. Top. A já říkám, ty krásu, tak teďka mám ty halucinace, ty. To byl kýňa, to je možný. Zase zatáhlo okýnko a odjeli. A já jsem myslel, jako, že někde na nás počkají, že jo, jako, že pokecáme, až budeme dělat třeba pauzu, přestávku na jídlo, nebo to. Ty já ho viděl až pak zase v Nový Pace normálně u pivka. Já říkám, ty prostě, my jsme jeli po těch národních parkách, víš, tak jsme tě chtěli jenom pozdravit, zase jsme jeli. Nice, to dobrý. Takže ale... jako úlet. Nebo borec z Nový Paky mě přijel, když jsem jel okolo Rakouska závod, tak přijel do Innsbrucku. Nebo pak přijeli do Bratislavy, když jsem jel okolo toho. Najednou se zjeví prostě borec a, jo, a to je prostě, to je neskutečná podpora a spousta lidí mě podporuje, že posílají různé jako zprávy samozřejmě, takže i v tom onlineovém prostoru to probíhá. Na těch ultramaratonech je tohle hrozně pěkný právě, jo? Že to je extrémně dlouhá záležitost, tudíž ty lidi mají čas prostě se do toho hezky. Naplánovat si toho výlet, jo, to je dobrý. Přesně, jo, nebo ráno vstane, uvaří si kafíčko a koukne se a říká si, ty vole, ten Magor přes noc už je zas tady. Jasný. Jo, takže to sledujou a baví je to. Mě zas baví, jakože jim dělám trošku takovou tu show a vzájemně to funguje jako skvěle, no. Tak to jako při 4-hodinovým maratonu nikdy nezažiješ, jo, protože to odjedeš. Prostě kouknou se na výsledky, jak zdojel a nazdar, že jo. Chápu, no. Já rozumím, že prostě, když nevíš, kam je do víkendu, tak ty můžeš vytvořit ten program prostě, že tě potkají takhle taky to, no. Nebo... To je super. Tak já se taky, ty musím taky začít sledovat teda vaši GPS, kde se zrovna pohybuješ. To je dobrý. Jaký jsou třeba takhle teda prize money na Race Across America? Žádný, jo, ok. A jaký jsou z toho mediální výstupy? Když nepočítám to, co jako vytvoří ten jezdec samotný, jako ty vytváříš, prostě udělal o tom film, děláš přednášky, promítání, napsal si knížku. Jaký výstupy zajistí třeba ten organizátor? Jsi jako v televizi potom v Americe, nebo... Hele, nevím.
Možná, okay. Možná jo. Jako my jsme tam byli v Americe, jako na Race Across America, já jsem tam byl jako nováček vlastně, že jo. A nejel jsem jako špatně na to, že jsem byl jako nováček v tom závodě. Takže když projíždíš ty pouště, kde je třeba 50 stupňů, že jo, CZL, tak to jako kluk spod Krkonoší, to jsem nevěděl, jako jaký tam bude. A přežil jsem to nějak, jako, že jo. Ale oblíbil se nás ten mediální tým, který ty jezdce jako sleduje, tak se nás oblíbil už jako už jenom ty mý kamarády, jako který mě doprovázeli, tak jako s nima je prdel, že jo, takže s nima se taky jako dali do holportu trošku. No a pak, když jsem přijel do cíle, tak já jsem na sebe hodil metalový křivák. Viděl jsem legíny s lepkama a projel jsem po zadním, že jo. A oni tam úplně normálně říkali, chlapi, to bylo nádherný. Takový leduje jsme tady v životě neviděli prostě. Okay, to bylo úplně, tyjo. A říkali, a za rok přijďte znova. Okay. Kámy vlastně, tyjo. Dobrý. Kámy, tak kdyby jste nám dali aspoň to startovní zadarmo, bychom možná nad tím uvažovali, že jo. Okay, okay. To jsou tak drahý závody, že to se nedá jezdit ani ne jednou za 3 roky. Jako takže člověk jde tam na ten zážitek prostě za ten příběh, který případně si musí zabalit pak sám. Ten, není to jako o tom, že by tam člověk přijel a stala se z něj hvězda, to jako asi takhle. Ne, vůbec. Okay. Hele, já to dělám hlavně pro ty zážitky, že jo, který prostě to generuje tyhle závody. To je skvělá investice. Jo. Já třeba do RAMu jsem dal jako spoustu svých peněz a mohl jsem si koupit jako fakt jako pěknýho Mercedesa třeba. No, nebo já nevím, jako řeknu fakt pěkný auto v dobrý výbavě. Ještě pro posluchače RAM je ten Race Across America. Jo. To vychází ty písmenka. Ale já jsem ty prachy nalil tady do toho a zpětně, když se ohlídnu, tak dneska už by to auto bylo ty vogo vojetina. A co s tím? Co s tím? A tady z toho vznik film, vznikla knížka. V hlavě je strašně moc spousta zážitků, který navíc dílíme společně s těma kamarádama, že kdykoliv se jedeme pivka, vždycky jako zaspomínáme na něco zrovna třeba, že jo, co se událo. No tak tyjo, skvělá investice z mýho pohledu. Chápu to určitě. Jsou mezi ultracyklistama profíci? Jo, jsou. Pár jich je, jako. A kdo je platí teda, nebo co to znamená, prostě Red Bull jim dá helmu a objíždějte ty závody? Jako žijou ze sponzorských peněz samozřejmě, partnerských, ale jako mají z toho, jako jsou zabezpečený, jako dobře řekl. Jo. Takže to hádem musí být sledovaný, nebo když se vyplatí těm firmám si dělat reklamu skrz ultra maraton. Jo, to takže to jakoby má nějakou fanouškovskou základnu a tak. To jo. Okay. Oni samozřejmě v tom svým týmu kromě těch výživových poradců, fyzioterapeutů, jak jsme se bavili, a doktorů, to je další věc. Spousta lidí říkala třeba, že Race Across America bez doktora je úplná hovadina, že jo, nakonec to taky šlo. Tak mají samozřejmě i prostě nějaký svý jako agenty nebo marketingový jako lidi, kterým řeší marketing a nějakou tu jejich prezentaci a tak. Okay, nejhorší je, že já tohle všechno si řeším sám úplně, že jo, takže nemám na to čas vůbec. Každopádně, tak teda ty úplně profik nejseš, ale čím se vlastně živíš? Co je tvoje živobytí teda? No já jsem OSVČ, no. Takže když to tak řeknu, tak dělám asi tak 6 různých věcí a skládám to na nějakou menší hromádku dohromady. A co ty věci jsou teda, že píšeš teda píšu, na klasi knihu? Jako, hele, neživím se nohama, neživím se šlapáním, tím spíš utrácím, ale živím se jako klapáním písmenek. No. V podstatě baví mě psaní knížek, článků do časáků, ale jako ty knížky teď mám zrovna třeba rozepsaný román. Okay. Na základě skutečné události, jako s jednou úplně neskutečnou dámou, 94 let je, a já s ní dávám dohromady takový autobiografický román. A to je věc, teda to je projekt, který pro mě znamená hrozně moc. Takže a ty jsi napsal knížku War Race Across America, pak mimo to ještě píšeš knížky pro děti, to jsem zaregistroval trilogii o rodině Nezmarů. Jo, co ještě dál máš? Ještě pak jsi měl nějaký průvodce? Průvodce, pak knížku Okolo, to je vlastně okolo Česka, Slovenska, ten ultramaraton. Okay. A nejenom to, jako je tam
plus 20 odboček jako do mýho života trošku, je takový okay. autobiografický. No, takže to mě baví, jako to mě naplňuje, ale takže já se živím klapáním jako do klávesnice spíš, no, než nohama. No. A román bude teďka, to už nebude pro děti, to už bude pro dospělý. To už bude pro dospělý a občas teďka mě lidi jako říkali o mě, že jsem spisovatel, já to furt beru s rezervou a vždycky říkám spíš radši jako nějaký autor nebo něco. Ale když se tahle knížka povede, tak už mě tak budou moc třeba i říkat. OK. Takže psaní je spíš tvoje živobytí. No, no dobře, tak jo. Tak už bych se nějak tak blížil asi závěru. Proč jsou ultramaratony nejlepší věc? To já si myslím, že nejsou nejlepší věc, ale. Okay. Tak dobře, no. Já nevím, tak jako, ne, jako je to dobrý, je to dobrý. Je to jako ta konstantní dodávka endorfinu, co člověk dostává při šlapání, no, nebo co to je, co je na tom ta nejlepší věc. Zas děláš to, jakoby, takže je to nejlepší věc. Jsou to ty příběhy, okay. Protože se dostáváš prostě do situací, který běžně nezažiješ, jo. Ať už to je prostě trošku ten spánková deprivace, procestuješ toho strašně moc. Jako okay, takže to objevování. Sám si řekneš, ty krásu, já jsem byl prostě předevčírem tady a teď jsem tady, ty vole. A za okay. tu dobu jsem toho tolik zažil, jo. To je, takže i takový to cestování tím časoprostorem v podstatě, jo. To je úlet a ty příběhy, co vznikají kolem toho, to je na tom pěkný, no. Tak je to dobrodružství, rozumím. Je to dobrodružství a je to úplně ten samý motiv, jako podle mě, proč tebe baví lítat hlavou prostě. Určitě jo, ale chtěl jsem se zeptat prostě, jak je to u těch ultramaratonů. No. Já jsem se nedávno ptal jednoho kamaráda, který taky jako skáče na kole a umí backflip a zrovna třeba ten backflip jakoby není tak technicky náročný a myslím, že ten jakoby ta schopnost udělat salto na kole ti zůstane relativně dlouho. A ptal jsem se ho, jakoby v jakém stáří by jako nejpozději chtěl udělat backflip. A on mi říkal třeba 65 nebo 70, něco takovýho mi říkal. Mě by zajímalo u tebe, kdy budeš vlastně ve vrcholové formě. To teprve přijde, nebo teď, no Nebo... Asi jako jsem, tak nějak, no. Ona ta ultracyklistika, to je spíš jako disciplína pro starší pány, že jo. Většinou to je 35+, 30+. Jo. Malí kluci většinou nemají úplně jako... Tu výdrž. Nemají na to tu hlavu třeba úplně, že jo. No, tak hele, těžko říct, jako i šedesátníci jezdí skvělý výsledky, jako. Jo. Takže teď jsem asi v těch nejlepších letech a uvidíme, no, na vrcholu. Já mám třeba právě zrovna, jako, že si říkám, že na skateu třeba olíčko, abych vyskočil na obrubák. To je takový moje, jako, že si to udržuju, že bych chtěl. To umíš pořád olíčko. No, to jako, ale v těch ultramaratonech si nějaký takový ty nekladu úplně. Okay. A co plánuješ na letošní sezonu? Jaký máš závody před sebou? No, letošní akce. Sezóna právě jakože poznamenána tím zásekem finančním jako v té Moskvě, tak jsem se rozhodl, že pojedu závod bez zabezpečení, to znamená, že na kolo navěším brašny a přihlásil jsem se na závod North Cape Tarifa, což je závod z Nordkapu, z nejsevernějšího místa v Evropě. Do přístavu Tarifa na Gibraltaru dole 14 kiláků od Afriky na nejjižnější bod. Jak je dlouhý? 7400, takže je to masakr a uvidíme, no. Takže brašny a tady to je bez pomoci, bez úplně bez pomoci, nejsou ani žádný pointy po cestě, kam si můžeš poslat věci, nic prostě. Co si koupíš, to máš, co si vyžebráš na lidech, to máš. Okay. A jenom prvních třeba 1000 kiláků, že to závodu jde za polárním kruhem, jo, takže tam člověk musí být připravený fakt na všechno. Teplý rukavice. Bude to úlet, no. Teplý věci taky. A teď je otázka, co všechno... já teď mám hrozně těžkou hlavu, protože já za týden odlítám. Už startuješ příští týden? No, odlítám. A startujem o půlnoci z 19. na 20. června. No. Ok, brzo. Aha. Takže já řeším ještě teďka... Zrovna jedu Sport Arsenalu odsud ještě... Nějaký brašny jsme upravovali do Lysí nad Labem, jedu a hrotím to jako na poslední chvíli, že v tom tápu, jako je to nová disciplína a musím říct, že jsem z toho trošku vybrkanej, jo, ale
Překvapilo tě to, jako by mi říkal jsi, ne, to bude v pohodě, už jsem měl prostě tady ten rizik z Amerika, chystal jsem se na 9000 km přes Sibiř, tak, no, tak ale... 7 bude v pohodě a pak vlastně, když jsem bez podpory, tak je to nám problémy, který člověk nečekal. Přesně, je to úplně jiná disciplína. Já jsem měl závody bez podpory, jako, jo, ale třeba zrovna loni jsem vyhrál kategorii bez podpory v závodě přes Německo, Race Across Germany. Jenomže to je závod na 1100 kiláků, víš, že nebudeš spát, že to dáš v kuse. Durh. Koukneš se na předpověď a víš, co si máš zjít, jo. Takže jedeš. Pášenku. Když to tady musí řešit, dobíjení, že jo. Jak dobíjet ty věci, světla, powerbanku, řazení vlastně musíš dobíjet po cestě, že jo. Že elektrika ta ti vydrží jak na 1000 kiláků, tisíc něco, jo. Takže musíš hlídat tyhle věci. Strojení, ty mohou být připravený úplně na všechno. Tam v podstatě se vrátíš do prosince, že jo, tady u nás nahoře. Dole zase budou brutální vedra v Španělsku. V červenci už vlastně, že jo, budu tam, takže to bude solidní peklíčko, no, tak jsem zvědavý, jako asi bude zase nějaká knížka, no. To zní dobře, to budu koukat na GPSce. No. Co na tyhle ultramaratony říká tvoje manželka? Moje manželka asi není zase úplně velká jako obdivatelka těch ultramaratonů, ale na druhou stranu je moje velká podporovatelka. A já si myslím, že prostě ví, že když chce mít spokojenýho chlapa doma a holky moje dvě dcerky spokojenýho tátu, který se jim věnuje, mě, jako, mě naplňuje s nima trávit čas prostě. A jsem hodně doma, když teda zrovna nevyrazím na nějakou kolo další akci. Sportuju s nima, jo, jdem si zapinkat tenis, jedem na kolo. Hokej taky, holky trošku hrajou se mnou. A tak, takže vědí, že občas si ten fotřik od rodiny musí jaký jako udělat jako radost, no. Tak, hele, někdo chodí hledat štěstí do hospody, někdo zase ho chodí hledat třeba i za jinýma ženskýma, tak to u nás takhle není a myslím si, že ve finále ještě tohle je jako taková ta lepší varianta, že si to manželka asi uvědomuje, jo. Takže jo, funguje to a to dává smysl. A jo, dává to smysl asi. No. Dané, tohle bylo skvělý, díky moc za rozhovor, tyjo. Budu ti fakt držet palce na Nordcupu, najdu si do GPSku, budu pozorovat, jak se přesouváš za noc o... Jo, já hodím odkazy na sociální sítě a na web můj a to. Kde tě můžou najít lidi teda? Web mám danielpolman.com a Instač Daniel Polman, no. OK, tady Facebook dvě, ještě. Tady ty Facebook dvě ještě mám. Platformy jedou, no. Dobře. Něco na YouTube, ale tam to zatím umírá, teď tam chci něco začít házet, ale no time trošku, no. Ale... Ok, chápu. Tyjo, Dané, fakt díky moc, ty. Já už nebudu dál držovat. Já díky za pozvání. Máš plný den, tyjo. Tohle bylo skvělý. Jo, taky to, ať se daří, ať to lítá. Měj se zatím. Čus. Jo, zdar.